Poslední šance koupit si moje nebo Maky tričko na e-shopu. Nově jsme naskladnili trička, ale už je to naposledy, co budem tyhle ty trička prodávat. Takže pokud si ho doposavat nestihnul koupit, tak bejt tebou, jdu to udělat hodně rychle. Odkaz máš dole v popisku videjka nebo www.vendaliashop.cz. Užij si videjko. Čus, jsem Zašu Videjka, dneska už videjko z našeho Robloxu a dneska lidi tady máme Zoo Tycoon v Robloxu. A zároveň už si můžete všimnout, že mám první zvíře do naší mojí krásný zoo. Mám tady Rizrika, který je zakřečka. Křečkové tě zdravím, jeďko píše do chatu. Bože, no nicméně, dneska lidi si zahrajeme Zoo Tycoon. Pokud nevíte, o čem je Zoo Tycoon, tak jak už jsem naznačil, je to o tom, že si stavíme svoji vlastní zoo. Že si stavíme svoji vlastní zoo, jednoduše. A vlastně bude to tycoon, takže můžete aspoň očekávat, co to jako reálně bude. Je to teda celkem novinka, ten tycoon, takže se docela dost těším na to, jak to fakt bude vypadat, jak to bude zpracovaný. Doufám, že to bude dobrý, takže pokud se vám bude videjko líbit a toto videjko jako ukončíme tím, že ten tycoon není ještě dokončený a chtěli byste pokračování, hoďte like a když tady bude 800 lajků, bude to parádička. Jdeme se o to vrhnout. Lidi, jdeme si tady koupit cestičku, jo, a tak mi to nějak napadlo, lidi, koukněte se, jdou do komentářů, nebo do komentářů, dej do popisku videjka, se koukněte na merch, protože teďko jsme s novým Makinou naskladnili zase nový trička, nebo nový trička, který už tam jsou jako deal, ale vím, že o ně je docela velký zájem a vím, že prostě ty trička za chvilku tam jako nebudou, takže koukněte se na to, pokud byste třeba chtěli si ho objednat, tak si ho objednejte, bylo to super. A už to nebudu obkecávat, jdeme se do toho vrhnout lidi, jdeme na to, koupíme tady první naší klec. Vypadá to, že to bude klec s králíkama, což by mělo být opravdu super a musíme koupit prvního králíka. Takže, první králíčky, to je tady domečky pro králíčky, tady máme teda králíčky, teda konečně. A jo, už tam běhají, čužte na ně, nice, už tam běhají králíčci, jinak máme jim prý vzít tady teďko prý i mrkev. A máme ho nakrmit. Mám mu dát, nebudem mu dávat custom name, na to asi kašlu, ne? To asi ne, kámo. Dobře, takže toho bychom takhle reálně měli a máme teď koupit pro ještě nějakou lavičku, která bude přímo před tím a my můžeme jako rovnou ji upgradeovat potom, jo. Což trošičku nechápu, k čemu mi bude, když ji upgradeujeme. Ale zase ji můžu upgradeovat. Ono je možný, že nám bude vydělávat peníze ta lavička, nebo jak to mám jako brát. Fakt jako reálně nevím, jinak mi tady koukám, že můžeme uklízet i odpadky po těch lidech a za to dostáváme vždycky 10 dolarů, což je docela na jednu stranu docela dobrý. Dost by mě zajímalo, jestli tady potom můžeme najmout nějaký lidi, aby to za mě uklízeli, to by bylo hodně dobrý. Hele, nicméně, naše krásná zoo už teda konečně vydělává nějaký prachy, můžete si všimnout, že furt neustále dostáváme za každých 30 sekund nějaký ty peníze, což je fakt super. A jinak koukám, že kde můžeme teda koupit nějakou tu další cestu, dáme cestička, hele. Takže bychom koupili další klec, to bylo super. Maky na mě teďko tady znervozňovala lidi, takže já jsem prostě musel chvilku prostě počkat, no. Jednoduše, takže hele, koupíme teda cestičku, ta se nám krásně postaví a co dál? Můžu koupit, enclosure walls, takže super, tady budeme mít teda další místo, kde budeme mít teda nějaký zvířata. To vypadá jako docela zajímavě. Můžeme koupit seno, anebo můžeme koupit infinite naming, VTF, to nechci. Tak koupíme seno za 300 pade, jo, dobře. Co to teda tím pádem bude? Kravičky za 500, dobře. V tom případě ale já potřebuji prachy. Mám málo peněz zatím, 200, jo, furt nemám dostatek peněz, mám 468 peněz, takže na krevičky musíme momentálně teďko jako počkat. Tak v tom případě za 10 dolarů tady dostaneme prachy a za 10 dolarů koupíme tady karotky, aby mohli když tak ty králíci to tady papat, proč ne, prostě jednoduše. A rovnou, nevím, co koukáš, že tady nic není, rovnou můžeme teda koupit ty krávy za 500, když teď by se tady měli spavnout. Takže, bum, nebo spavnout, měli bychom mít ještě prachy na to. Takže super, máme krávy. Nevím, jak se mi instantně tady koupil bench, to teda, já jsem na to asi stoupnul, jsem dement, nevadí. Tak můžeme koupit další bench, aby když tak lidi se na to teda mohli sednout a vypadá to fakt jako, že vždycky, když i ty krávy můžu upgradeovat, to si děláš srandu, ne? Dobře, tak to jsem třeba nečekal, můžu upgradeovat králíka. Kámo, ukaž, já můžu upgradeovat i králíka za 0. Kámo, takže třeba budu mít, já mám 2 králíky. A můžu mít potom 3 za 0. Počkej, jak jakože za 0, díky tam 0.
WTF? Tak to je divný. To je divný, na to asi evidentně potřebujeme fakt nějaký peníze ještě navíc, ale moc se mi to teda neukazuje, což je fakt zvláštní. Nevadí, tak teda koupíme si tady třeba nějaký ty stromečky za páďo, proč ne, třeba za každý strom budeme dostávat víc peněz, bylo by to super. Ukleď to, díky. Koukám, i ten strom můžeme potom upgradeovat, to si děláš ze mě srandu, ne? Já teď fakt můžu upgradeovat kompletně všechno. To je šílený. Takže... cokoliv, počkej, můžu i lampu upgradeovat, ne, lampu nemůžu upgradeovat, dobře. To už by bylo fakt divný, kdybychom i lampu mohli upgradeovat, to jako fakt nevím, co bych jako fakt dělal. Hele, takže odpadky, dobře. Jinak, nevím, kde bychom teda mohli potom najmout nějakýho týpka, který by to potom jako za nás tady, jako obstarával, třeba ty věci, jako co tady jen tak leží, že by prostě za nás uklízel. Bylo by to super, si myslím. Jinak tady můžu koupit trash can a zase další lavičku. Je, yeah, a Rizrik zase přišel. On jde krmit králíčky, jej! bože můj. Fakt vážně budeš krmit králíčky, já si se měl legraci. Bože. No dobře, aspoň mi vydělává peníze, to je hlavní. No. Nicméně, co teda dál, koukám, že bench, vidíte, jak je takhle, když nejde na levelu dvojce, tak takhle vypadá, což je docela hezký. A co ten strom, zapáď jo, můžu upgradenout, tady ten můžu zapáď jo, a tam ten za 150, zajímavý. Tady ten můžu za 123 teďko upgradenout, ale nejde to. Já mám takovej dojem, že budu potřebovat asi nejspíš ještě nějaký upgradeíček, jako v něčem, že budu muset, já nevím, mít nějakou... Jo, vidíte to, že prostě tam je jakože trojka a červená, nebo že to na tu trojku nejde? Já nevím, je to zvláštní, nebudem to řešit, koukám tady všechno za Robuxy, zo caretaker. Nevím, to je jedno, nicméně, krajičky teda taky nemůžu upgradeovat, nevadí, koupíme si tady cestičku. Tak uvidíme, kam se dál posunem, třeba můžeme tady koupit další jako věci, viď, ale Volkway bude muset koupit za 300, bum. Koupíme to a budeme moct koupit další teda, další cestička, bench, land, já třeba bych chtěl jako další tu, jako další prostranství, kde by mohly být ty zvířata, to bych chtěl třeba, jo, a ono to bohužel zatím teda jako reálně nejde, no, takže to je docela dost na prd. Tak možná tu krávu bychom mohli upgradenout za 500, teda až mi teďko přijdou prachy, že jo, samozřejmě, já si teďko tady jen uklidím tohleto, uklid to. Dobrý, 10 dolarů. Dobře, mám trošku dost dolarů, takže hele, upgradeujeme krávu, budeme mít dvě krávy. Čuš na to. Dvě krávy, mám dva bejky spíš teda reálně, to je vždycky zvláštní. Mám Rizik, dobrý den. Vy to tam jako nevidíte, ale já to tady jako píšu. OK, za 1200? Bože. To je docela dost jako no. Hele, 400 ještě mám. Hele, trashcan koupíme, trashcan, bench. Můžeme koupit potom, jo počkej, zoo cleaner, kámo, to by se celkem hodilo teda koupit toho cleanera, já si ho koupím za těch 89, sorry no, prostě koupím si toho týpka, protože aspoň teda budu mít někoho, kdo by bude uklízet mojí zoo a budem dostávat za to prostě extra prachy, že jo, takže to se fakt hodí jako reálně, to je ten zoo cleaner, ne, počkej, kam to běží, kámo, kam běží? Můžeš myslit, kam běží? To je fakt divný. No. Nebudeme to radši řešit. OK, tak jdeme teda koupit další cestičku. Máme 1000, takže koupíme cestičku a Volkway je potom další za 500. Můžu koupit třeba někde? Ne. Nejde další nějaká možnost potom, jakoby, že bych koupil nějaký to místo, kde by mohly být zvířata. To je divný. Nevím, proč to tak je. Tak 500 potřebujeme, kamaráde, dělej. Spavni mi 500, tady mám mrkev. Pane, tady pojď si pro mrkev. Můžeš mi říct pro furt ten infinite naming. Nechci naming, nechci. OK, Volkway. Trashcan můžem koupit, toto si kliknu, i když on proto šel, nevadí. Buy stores. Oh, já tady můžu koupit obchůdek, který mi bude lidi vydělávat peníze. To je jakože obchůdek, takový ten stánek, ve kterým vlastně reálně budeme prodávat třeba popcorn, nebo zmrzlinu, nebo nějaký další jiný věci. Jenže stojí to docela dost, 1500 nebo 1700 to stojí za jeden.
To je docela dost málo. Ajajaj, tady nám někdo něco udělal, nějaký to en ono, dobře, tak krásně jsem to teda sebral, nevadí. Dobře, ale mám 700, trashcan, můžu koupit cestičku, nemůžu koupit cestičku, 500 dolarů máme tečko. Docela takový na prd, protože tady dál pokračovat nemůžem, tak teda reálně nevím, co teďku budeme teda kupovat. Jakože asi budu muset koupit tyhle ty věci, jako ty v uvozovkách levnější věci. A potom se nám třeba jako objeví nějaký další věci, no, uvidíme. Uvidíme lidi, uvidíme. Zootaker, caretaker, takže se bude o ně starat, o ty zvířata, jo. No, za 89 robuxů, zatím ne, s ním kupovat nebudem. Hele, další strom, bench, nemám prachy, potřebuji na nějaký prachy další, aby se mi spavnuli, šup. Tak, kolik dostaneme? 526, dobrý, takhle. Takhle, a už nemám další prachy. To je skvělý, co? To je skvělý. To je fakt úžasný. A já můžu tohleto uklidit, ten týpek už proto běžel, no nevadí. Nevadí, hele, tady můžu koupit bench další a za 70 už tady asi nic nekoupím, ty kráso. Musím říct, že docela dost, jako to všechno teď jako stojí. Ježišmarja. Lidi, mě si ti křišci rozmnožili. Já radši nebudu dělat nic. Nic říkat nebudu. Ale že se mi tady rozmnožou křečci, to je fakt divný. Když ani pro ně nemám nějakou jako tady místo, kde bych mohl je mít, že jo. To je docela dost divný, teda si myslím. Rozmnožou se mi tady křečci, to je špatný. OK, hele, ale za 350 ještě můžu koupit landpost. Ta lampa, chápem se. A co teď? 618 máme, jo. Tak já si normálně reálně budu šetřit na nějaký věci tady. A pak jako asi nějakou tu cestu, no. Za 1500, ty kráso. Jako budu muset asi teďko nejspíš jako chvilku čekat, chvilku vydělávat, protože nic jiného mi momentálně jako fakt jako nezbývá. Můžeš mi říct, co tady ty křižci dělají? Já se bojím. Já si tohoto už točit nebudu. Ne, hele, cesta. Kam ta cesta chodí? Jde arch. Můžu postavit archu? To je nějaký další cestičky za 600. Možná budeme pokračovat tady tudy, protože tady, jak bychom to chtěli dál rozšiřovat, tak to vypadá, že tam bude strašně drahý teďko. Takže to asi teďko kupovat nebudem. Budeme kupovat věci tady. Takže, cestičku. Kolik dostaneme prachů, tak podle toho bychom to mohli koupit. 600, tak pojď, kup to. Tak, dá se nám to tady rozšířil. Můžu koupit stand tady. Teď je za 500, tak to je zase dobrý. Tím pádem to koupíme tady hot dog, nebo balonky. Možná hot dogy nejdřív koupíme, protože přece jenom kdo by nechtěl hot dogy si koupit jen tak v té zoo, že jo, logicky. Takže aspoň něco, další cestičky to už tady je potom za 1000, to ne. A observation chair, to nic. Tak já koupím tady lidi krásně balonkovýho prodejce, to je to, co jsem chtěl říct, boha. Nechci nic říkat, ale to je trošku už divný, jakože Rizik přišel tady k němu a řekl, to je moje dítě. Co ho obtěžujete, pane? Já nic. Ježišmarja, to je fakt divný tohleto. Dobře, hele, máme 800, takže bychom je mohli nějak investovat. Pojďme koupit další cestu tady. Co můžeme koupit to rovnou dál? By nature, by tree. Tady nemůžeme kupovat žádný furt ty, žádný zvířecí místa. Víte, co mám na mysli? Prostě další možnosti, kdy můžete mít svoje vlastní zvířata. To je jaký naprd. Proč to furt nemůžeš nikde koupit? Trošku jako reálně jako nechápu. No, pojďme se kouknout tady na druhou stranu. Jestli náhodou tady nemůžu koupit taky nějakou cestu, která by mi to tady nějak jako rozšířila. Co se děje? Oni jsou nešťastný, protože tam mají tam bobky. Nebo tak já jim dám asi jídlo. Jo, na, vem si jídlo. Dobrý. Ještě vezmu jídlo. Dej mi jídlo, kámo, dej mi mrkev. Tak, díky. A dáme to i tomu druhému. Evidentně je fakt musíme takhle krmit, takže já si koupím možná toho caretakera, víte co mám na mysli.
protože to bude asi jako takový možná lepší. Hele, buy now, koupíme ho, kámo, 89 robuxů, není za stolik, takže jo, měl by se teda o ně teďko reálně starat ten náš pracovník, takže jsem rád za to, že to nemusím řešit já. Tak jo, ok, máme, kámo, 2300, kde jsem to sakra nabral, to fakt nechápu, ale můžu koupit cestičku. Koupíme cestičku, můžu koupit kopeček. Ok, a co dál? Trávu. Dobře. Nějaký stromy. To asi kupovat teďko ráno nebudem, ale máme ty 2000 lidi, takže pojďme se kouknout spíš na něco dražšího. Když máme dva táci, tak co bychom mohli koupit? Já vím, za 1500 jsem tady chtěl koupit cestu. A nebo můžeme koupit nějaký ten obchod. A ten by nám mohl taky reálně vydělávat docela dost. Schválně, za 1700 jsem koupil tady popcornový stánek. Sakra, to jsem nechtěl. To si děláš srandu. Lidi, ne. Já jsem omylem kliknul na to X-ko, protože jsem si myslel, že jako, že tam mám dodat nějakýho týpka. Ono se to zrušilo a já ho musím koupit znova. To si děláš srandu. Promarněných 1700, na hlavu, fakt je to na hlavu. No, tak máme aspoň těch 1900, takže koupíme to, ten popcornovač. Dobrý. A tím pádem na X-ko klikat nebudem, protože to mě fakt jako vytočilo, teda reálně. Nějak potom Ice Cream Store stojí taky 1700, tak to potom taky můžeme koupit, když tak. A nebo když tak koupíme zase něco jiného, ale možná, já nevím, uvidíme, jestli budeme dostávat teďko víc peněz, když budeme mít tady ten obchod, protože na to jsem fakt teďko zvědavej. Jak to teďko reálně jako bude dál pokračovat. No, nevím, kolik teďko jsem dostal, teď jsem z toho nevšiml. Ale za těch 2700 už bychom reálně mohli něco koupit. Tak koupíme tady krásnou cestu zase další. A yes, elephant facing, kámo. Paráda, konečně tady můžeme mít nějaký zvířata. Dokonce za tisícovku můžu koupit teda místo, kde budou žirafy. No tak to je super. Lidi, tak to je paráda. Tak koupíme tady samozřejmě trávu do toho. Super. A jaj, žirafa jedna mě stojí 5500, wow. No tak to je docela jako dost drahý, teda jako co si budem. To je docela dost drahý. Ale tak jestli mám na to jako našetřit a potom tady budu mít svoji vlastní žirafu, tak to bude podle mě fajn zase na jednu stranu, bude to sranda. Tady můžu koupit dokonce nějakou i sochu. No to potom koupíme, teď kupovat nebudu. Jinak dostávám, koukám, že už 800, což je docela dobrý. Koupíme další cestičku, ať to tady máme propojený. Aha, tak nemám propojený, nevadí. Tady zoo mapu můžu postavit, nice. To je velmi, velmi praktická zoo mapa. Ale alespoň vidíme, co, kde a jak vlastně reálně bude. Můžete si všimnout, že tyhle ty dvě místa máme. Tohleto místo taky máme. Tady evidentně budou teda ty sloni nebo něco takového. Tady, takhle, tam potom věci budou a pak tady budou tři věci velký a tady bude něco velkýho. Takže vlastně reálně tady by mělo být taky něco velkýho. Jakože vypadá to fajn, musím se přiznat, teda jako to se mi fakt jako líbí, jak to vypadá. Líbí se mi to. Jinak, mám teda 1100. Co za to můžem koupit? Nevím reálně, co bychom za to mohli koupit. Možná si spíš kouknu, jestli nemůžem koupit něco tady, abychom si teda koukli, jak to tady jako reálně bude vypadat. Mě by to fakt zajímalo. Takže teď dostaneme peníze, nějakých 960, tady to jsem dostal, takže máme 2000, hele, cestička, jo. Tak a co mi to tady dáčko se dá, zatím můžu koupit jenom obchůdky, takže to je jako nic. A jinak můžu, no to bude něco tady. To bude něco tady, kámo. Jenom nevím teda, jak to teda máme jako udělat, no nicméně walkway za 200 koupit reálně můžem, to je úplně jednoduchý. Čus, to se propojí tady s tím, no jasně. By dinosaur eklo... Jako já tady fakt rádi můžu mít dinosaury. Dobře. Tak to jsem trošku jako reálně nečekal teda no. Tak kupujem. Reálně kupujem, protože já teda dinosaury chci. Kámo. Já prostě dinosaura tady chci. Kámo. Tyrannosaurus Rex. Ty kráso. Wow. Tak to je fakt top. To se mi líbí, že můžete mít takhle dinosaura. To je fakt pěkný. Takže jo, máme aspoň další zvíře krásně a už dostáváme tisícovku. Tak parádička, můžeme koupit tady benče kolem toho, aby lidi si když tak mohli na to sednout a koukat na ně. To by bylo celkem fajn.
A jinak můžeme teda možná si jít koupit pro ty slony teda, ne? To místo. To je za 3000. Takže ještě potřebuju jako kousek. Jinak co tady teda máme dál? Máme tady teda, jo, bobky, dobře. A tohle si stále koupit nemůžeme, jo. Want to product third upgrade. Jasně, třetí upgrade je vždycky za robuxy, no to mě, to si já jsem měl graci, ne. Takže abyste mohli víc zvířat, tak musíte koupit za robuxy, no to je skvělý. Hele, elephant habitat za 2500, takže vlastně ještě ty slony mít reálně nemůžem. Jo, takže to je celkem škoda. OK, máme teda peníze konečně na to, tak koupíme teda ten Elephant Habitat. To bude jakože místo, kde přesně takhle ráni by mohly být ty sloni. I když teda trošičku nechápu, teda ta malá ohrádka, to je fakt šíleně mrňavý. Nevím. Za 5000 můžu koupit slona. Wow. Kámo, za 5 táců. To fakt jako ráně na to nemám, jako to je šílený. 5000 fakt nemám. No, tak jako nevadí, no, budu muset asi reálně šetřit třeba někdy do příště. Já si myslím, že lidi tady to dneska můžeme ukončit. Naše zoo se pomalu, ale jistě prostě tady rozšiřuje. Vypadá to fakt dobře. Musím říct, že se mi to fakt líbí. Líbí se mi to a ježiš, tady se někdo nestará o našeho králíčka. Jo, už se o něj postaral, nevadí, já jsem mu dal taky jídlo. No, lidi, tady to fakt ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme příště u dalšího pokračování. A zatím se mějte. Čus.